Ježíškovi. Vysoko nad řekou Lužnici vybudovali husité město Tábor. Lidé z celých Čech tam přicházeli, aby se postavili na obhajobu přijímání podobojí. Přinášeli sebou peníze a cenné věci. Při příchodu do Tábora je pozovali do kádí na náměstí. Od té chvíle patřili všem. Ve jménu své víry se vzdávali majetku a začali žít životem bojovníků Boží víry. Aby své město mohli bránit, opevněli ho. Určíme osobnosti tohoto zvláštního města byl jednalký hejtman Jan Žižka a kazatel Mikuláš Husin. Všichni dávají i to poslední, ale stále to nestačí. Potřebujeme lidi obléci, vyzbrojit a nakrmit. Hlavní je, že těm lidem nechybí nadšení. Pořád mluví o výzbroji. Bratr Žižka, vymyslel zbraně, které rytíři ještě neviděli. Také jsem slyšel. Jsou prý značně neobvyklé. Musím udělat vázy ze sedláku. Nic jiného mi nezbývá. Peníze na brnění a dobré meče stejně nemáme. Sedláci nemají vojenský výcvik. Nemané, kteří umějí zacházet se zbraněmi a vyzdají se trochu v boji, musí být veliteli. Ani těch moc nemáme. Sedláku je hodně a umějí zacházet s cepy, sekerami a ostatními pracovními nástroji. Kovář musíme využít. Kováři cepy okovali a opatřili je železnými hroty. Železné koule s řetězemi zavěsili na dlouhé tyče. Takovými zbraněmi jsme schopni porazit i brnění. Co to provádíte se selskými vozy? Viděl jsem, že na nich pracuje spousta lidí. To je taková nová zbraň. Vozy se stanou pojistnou pevností. Na pahorku se postaví do kruhu a za okovanými deskami budou naši bojovníci dobře chráněni. Myslím, že naše vozy vydrží i nápor obrněné jízdy. Naši lidé na vozech budou dokonce výš než jezdci sedící na koni. Bratře Žižku, je pravda, že v boji počítáš i se ženami? Nepřátel je hodně, jinou možnost nemáme. V boji bude každá ruka dobrá. Některé ženy se sami učí zacházet se zbraněmi. Důležité je, aby v Táboře vládla železná kázeň a velké odhodlání. Mistra Jana nám upálili v kostnici, odvolání se od jeho nedočkali. Zůstal pevný až do konce. My také zůstaneme pevní ve víře a budeme ji obhajovat za cenu života. Pravda na naší straně. Máš pravdu, bratře Žižko. Kněží se válejí jen v přepichu a Boha mají jen jako zástěrku. Řeší a kupčí z odpustky. Bratr Jakoubek ze stříbra sestavil 4 artikly pražské. Víte o tom? Ano, mluví o právu svatého přijímání a o našich dalších právech. Jestli s náma chtějí žít v míru, musí artikuly uznat. Celé Čechy vřeli. Papež a císař chystali křižáckou výpravu, aby potrestala odbojné Čechy. Měla mít 100 000 ozbrojenců. Země se rozdělila na 2 tábory. Jich Čech, podporovaný německými kláštery, byl katolický. Na druhé straně stály tábory té, Pražané a Orešní. Hejtman Jan Žižka spolu s 9 000 ozbrojenci vytáhl na pomoc Pražanů, který jim hrozil nebezpečí. V Praze se setkal s druhy stejné víry. Teď musíme být jednotní. Spoje nás naše víra. Královští zuži dvora vyrazí naše bratry do šachet a honí je jako škodnou. Však si to s nimi vyřídíme. Teď si však musíme poradit s křižáky a Pražský hrad je v rukách královské posádky. Čeně z Wartenberka nás zradil a vydal hrad královský. Protože se stal přes noc papežencem. Vyhleduj se vrch, kdyby bylo možno se bránit. S vozy se tam dostaneme od východu. Který je to vrch? Říkají mu Víkov, tam se opevníme a počkáme. Na přímý útok nemáme dost bojovníků. Ano, bránit se musíme. Tak jsou křižáci zranitelní. Myslíš si, že proti nim nemáme šanci? Toho musíme využít. A neznají naše zbraně. Až začnou útočit, naši lidé budou zpívat, kdo jsou boží bojovníci. Stejně jako
jako u Sudoměře. Půjdou směrem od Prahy, počítáme, že se tam moc neznají. Budou-li stoupat do vrchu, to nahraje nám. Než dorazí k naší vozové hradbě, budou unaveni tak koně, tak lidé. Kolik máš lidí, bratře Žižko? Táborských je 9 000, ale s Pražany a Orbskými bychom se měli ubránit. 14. července roku 1420 zaútočilo obrovské křižácké vojsko na moru Vítkov. 100 000 obrněců špůjovalo vzhůru, jak Žižka předpokládal. Husité byli připraveni. Za zvukou písně hájili vrch proti přesile. Zanedlouho začalo křižácké vojsko propadat z matku. Z vrchu se na křižáky valily kameny, koně se plašily a na ty, kteří se vyšplhali z hůru, čekaly selské cepy a husické palcáty. Bojové nadšení křižáků opadlo. Za několik dní valná část ozbrojenců z Prahy odtáhla. Křižáky to pěkně vyděsilo. Něco takového nikdy nezažili. Šelma Ryšava. Propadený Zikmund byl korunován na českého krála. Moc slavná korunovace to ale nebyla. Porážka na Vítkově mu rozhodně na náladě nepřidala. Teď co v Čechách nebude být nikdy lehké. Teď se vypravíme na Kutnou horu a také na Opatovický a Sedlecký klášter. Musíme pomstit naše bratry. Za Pražany mohu slíbit, že půjdou také. Bratře Žilinský, to je dobrá zpráva, zase jsme jednotní. Vojsko husitů táhlo vítězně krajinu. Smutná Kutná hora musela prosit za odpuštění. Husité vypálili také Opatovický a Sedlecký klášter. Husitské vojsko se stalo postrachem a jeho vítězství bylo mnoho. Při obléhání hradu Rábí v roce 1421 přišel jen Žižka oslavit druhé oko. Přesto ještě 3 roky vedl svá vojska. Jeho osud se naplnil 11. září u Přibyslavy. Je zvláštní, že nepadl v boji. Jeho život ukončila otrava krve od zánětlivého hřebu. Horu Vítkov dodnes dobí jeho socha, která patří mezi největší jezdecké sochy na světě. Byla vytesána na paměti jeho slavných vítězství.